někde v dálce cesty končí. Každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá, a nebo důležitý není, kam dojdeme, ale ta cesta. Cesto má, veď mě dál, vždyť já, tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. Chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má mi zbývá. Je jak dívky, co jsem měl tak rád, plná žáru bývá, hned za samý chlad. Veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já, tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál. Tak co, Peťo, dojmi, dobrý, vyjedeš to, jo? Poslední napíšu, přijdou jméno své a pod něj, že jsem žil hrozně rád. Písně své stromečkem znělý, stromečkem. Dám si bandou cvrčku hrát a půjdu spát, veď mě dál, cesto má, veď mě dál. Vždyť já, tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, cesto má, veď mě dál. Vždyť já, tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál. Cesto má, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, cesto má. Takhle uklízíte? Jo. Tak dobré páteční ráno, počasí nám přeje a já vás všechny vítám na startu prvního ročníku 4,5 jizerské okruhu sponzorovaného RFA Jihlava. A tady mám první závodníky. Koukám, je zde favorit závodu, pan Honza Chytrý. Jak se cítíš? Unaveně. Unaveně. Byly nějaké speciální přípravy před závodem? Ani ne. Spíš vůbec. No tak uvidíme, jak to pojede. A já se promíchávám do pole závodníků. A dobrý den. Jak se cítíte? Dobrý, je docela teplo. Připravoval jste si nějak speciálně na dnešní závod? Ne, je to aspoň náročný trénink, jak jsem zrehabilitoval odpoledne. A vidím tady nějakýho čahouna. Dobré ráno. Dobré ráno. Já bych se vás chtěla zeptat, jak se těšíte a jakou taktiku zvolíte? Moc se netěším, protože tešu do kopce a taktiku... Nevím poslední. Děkuji. A na startu jsou připraveni první závodníci. Jsou vypouštěni s dvouminutovým, zpožděním po sobě. Nervozita stoupá, koncentrace je pekelná. A projíždí nám první závodníci a dojíždí svůj první okruh, ještě je čeká jeden.
Tady máme zbytek startovního pole, kteří stále čekají na svůj start. Píchej, píchej! Sadil jsem na tebe kolouci. A poslední závodníci. Filip taky končí, kde je. Ale co to tu máme za dnešní nešvar? Závodníci neví, kde je cíl, motají se tady na stadionu v Bedřichově. Jo, a Marša 24, 19. A skupina Elite stále na trati. Honza Vítek se blíží do cíle, Marťa, najdi si Honzu Vítka. Nebo, ne, Míšák jede. Míšák. David jede, ne? V finále. Ne, tady dojíždí Matouš Trňák. Matouš, Rajčák, co? Nevím. Ten je první. Tak Trňák, jo, 24. Nice, to bude Natka nadšená, to bude velká odměna.